Dámy a pánové, naším dalším hostem je Barbora Poláková. Barbora Poláková, kdyby náhodou někdo nevěděl, což si neumím představit, je herečka, teď už vlastně i zpěvačka. Prostě nám to přibývá. Není to tak dlouho, co tady byla s Davidem Kollerem a zpívala tady písničku, která se jmenuje Sami, že jo? A vy jste byla vlastně iniciátorkou té písničky, jsem pak zjistil, jako textovou. Jo. Že jo? Pak jsme to dodělali dohromady. Pak jste to dodělali dohromady, no. Druhou sloku. No. Ono to vzniklo z toho kabaretu Blondětá bestie Vrací úder. Myslím, že se jmenovala Dvojka. No. No ale teď máte hit, že jo, vlastně. Teď je hit. Já se omlouvám, že jsem vzala jenom jednu CDčku, teď mi to došlo. To nevadí, ne, on to nemá kdy poslouchat. Ale to je pro vás tady. Děkuju. Děkuju moc krát. Ale tohle to... Mě hrozně mrzí, já jsem vás neslyšela, tak nevím... Ne, já vám to pak řeknu. Dobře, tak jo. No, můžeme lítat do Ostravy za dobrou cenu. Ale do Ostravy vyletíme, kde přistaneme, to nevím. Dobře. Má problém s hledáním letišť. No, ale on se třeba rozlítá ještě trošku, no. Já vám to jenom vysvětlím, abych si... Chcete? No chci. To jsem vám taky přinesla. To jsem je taky, já myslím, že si to nesete domů a... No ne, že se bojíte, aby vám to jenom neukradl v šatně. Já právě chtěl. Když jste slyšela, že je tady politik, tak jste si to vzala se. Ne, to je... To jsem vám přinesla ukázat, protože to je buklet, který je vevnitř v tom CDčku a nechtěla jsem to teď tady vám ukazovat a rozbalovat a vysvětlovat. A můžu si to sestrojit? Možná, no, to si můžete. Chcete si to rozdělat? Ne, to jste moc hodná, protože já bych to nikdy nedal dohromady. Ne, to je úplně jednoduchý. To, návod je teda na YouTube, na hrál jsme. Já jsem takových jednoduchých návodů zkusil. No tak prostě to tady máte. Ne, to jste moc hodná, to je krásný. A můžeme si to tady, vidíte? Já jsem se tady domluvila. Můžeme si to, tady byste nám to mohl podržet. Ne, že to takhle jako opravdu funguje a že to je nehořlavý papír. Tak kdyby něco bouchlo, tak to, pane ministře, domoderujte. To by to bude. Jo, vidíte, no, tak tady máme takovou vánoční, vidíte. Jo, to je krásný. No, tak, si tady můžeme udělat takovou domáckou atmosféru. Já doufám, že si to vystavíte doma. Že si to... Ne, to si vystavíme a... A vidíte tu červenou, aby se vám to sem hodilo, jo? No to je vůbec dobrý, že jo? A oni dělají ty pořady na Slovensku pod lampou a tak. Tak jo, tak budou takhle. To bychom jak nemohli... Tohle pana ministra tamhle, kdybyste byl tak laskavý. Já vám ještě tak bádo dám, když budete chtít. Nechci, můžu vám podržet lampu, jestli chcete. Ne, my tady máme... Já jsem moc rád, že Barbora přijela naše pozvání, protože ona má čerstvý miminko. Jak je starý? Dva a půl měsíce. Dva a půl měsíce. Máme jí vzadu. My tady máme jako speciální inkubátor pro talk show. A máme jí vzadu a je tam i s tatínkem. Tatínka možná taky znáte. Pavla Lišku. No a teď nevíme, kdo se tam po koho stará vzadu, ale... Barbora byla tak hodná, že přišla. Ona má teď hit, který se jmenuje Nafrněná, že jo. To vidělo, jsem koukal asi 6 milionů na YouTube, že jo. Ohromně. A to zase byla vaše, vy jste taková iniciativní, že jo. Což se mi líbí. Jakože si to sama vymyslíte, nebo jako jdete si za tím? No. Ono i za tou realizací? Jo, ale bylo to teda, tohle bylo hrozně vydřený. Jako to čím? Zrovna vaše žena mi strašně pomohla. Jo. Protože mě fakt... Já už mě jsem... taky jednou pomohla. No. Jo. Protože já už jsem ztrácela naději, že to dopadne, protože jsme neměli dost peněz. Bylo to takový jako... Měli ona vám pomohla finančně? Jo, vy to nevíte. Celý zaplatil. Jo, počkejte, já to tam dám tak do toho. Tak to jste mě neměla říkat ani, no. Dobrý. No. Jo, tak to je od ní hezký, no. Ne, ona mě podpořila prostě, protože to vypadalo, že už ten klip vůbec nebude kvůli těm penězům. A jenom mě tak jako nakopla další energii, takže jsme začali schánět. Jo, energie to je dobrý, no. Ne, nebylo to z vaší kapsy. No, ona má svůj rozpočet, jako. Jo, dobře. Ta je nezávislá po všech stránkách, ale šťastná to žena, ale
Vy říkáte vydřený, jako že to bylo pracní. Jo. No, tak... ale tak vy jste zase puntičkářka, sama to říkáte o sobě, což se mě taky líbí docela. Nebo v tom showbiznisu těch lidí, co jsou puntičkáři, moc není. A ono to pak bývá vidět a na té vaší práci bych řekl, že to je vidět, že? To jsem moc ráda. No, no ne, tak ten klip taky, tak tam to vidíte, tak to má 6 milionů zhlédnutí, prostě to je počin. A vlastně to udělat také z ničeho, bez nějakého zázemí velkého a firem a společností a sponzorů, že jo? A do toho ještě, kdy jste to dělala, tu nafrněnou? Na začátku července jsme to natáčeli. Na začátku července? Jo, no. Osmej. Osmej. Konec 7. 8. No. Čili byste taková jako... Ona vůbec celá ta deska je natočená v 7. v 8. 7. v 8. Hmm. Protože se to nestíhalo, takže se to tak jako posouvalo. Ono to mělo být natočený ve 4., ale bohužel prostě... Teďko ještě, že jste byla těhotná, jak byste si udělala kalendář. Vy jste nevěděla, kdy to dělat, tak ve 4. jsme to nestihli, tak v 7. v 8. No, ale teďko, Báro, tak jak to bude? Budete teda zpěvačka a herečka, nebo jenom zpěvačka, nebo jenom herečka, tak vyhrajete taky hodně, nejen v divadle a v Davidském a ještě v dalších divadlech a v seriálech, ale tohle je taková nová vaše plocha, ne? To uvidíme, my začneme teď zkoušet a od března začneme jezdit koncerty, jak to půjde. A co Pavel, jak se stará? No, stará se teda, to by každý koukal, jak se stará. No, on je to druhý měsíc, no. To já tam nevím, ještě... ale teda já jsem to nečekala, že mi bude takhle pomáhat, že vlastně teď, jak tady sedím, tak myslím, že je o ní úplně krásně postaráno. Sice jsem nervózní, je to poprvé, co jsem takhle... Vodní. Jako, no, je to fakt divný, ale... Chcete se tam jít podívat? Já pak, když tak půjdu, až se nepovídáme, no. Nebo no. Mám jít teď se podívat, no, já kdybych tam měl dítě s liškou, tak bych tam šel hned asi, ale... Ne. Ale... Vy víte líp než já. No ne, tak já jsem totiž ještě si plánoval, že byste nám taky zaspívala, tak já nevím, jestli se tam chcete jít podívat předtím, než zaspíváte? No, takovou malou kontrolu? Já zaspívám a pak se tam třeba půjdu podívat, no. Vyhorším, Pavel se ale postará. Jo, to se určitě postará, to stoprocentně. Jo, no jako první 2-3 měsíce to jde, ale... No vstával jste třeba v noci? Já? No. No pokud jsem se probudil, tak jo. Nemyslím se, to že to dělám no. Do dneška. Jestli jste pomáhal ženě. On třeba se mnou vstával. Já měl výhodu, že ona se bála, abych se to dítě teď vůbec nedotýkal. No. Ona tak ho považovala za ohrožený ode mě. Takže jste vlastně nemusel. Ne, my měli chůvu a ta pak jako vařila... Jako od začátku? No, protože Ivanka se bála, abych já vůbec nebral do ruky, že mě vypadne a tak. A no, tak já jsem se přesto prokousal a pak ta chůva, ta byla, aby se starala o Jáchyma, ale pak vařila hlavně mě. No, a já mám rád dětský jídla, takže to bylo dobrý. Já papal krupicovou, všechno. No ale u mě si Ivanka bála, přesto, že já už předtím měl dvě děti, že krásně vypiplaný úplně. Jsem vypiplal. A to jste stával v noci, i když plakalo? To jsme spíš ani nechodili spát. Jo. Protože jsme uvěřili těm blbečkům, co nám říkali, že je dobrý mít děti hodně blízko u sebe. Jako. Jo, aby si vyhráli. Že si prej vyhrajou, no. Na zájem pohlídaj. To jsme si hráli ve dne v noci s nima. Ty se řezali jako koně a my řezali je a tam pak už nikdo nevěděl, kdo koho řeže, protože jsme se nedostali rok ani z bytu s Janou. Pak zapomněli, kde je vůbec východ, protože jsme jenom vařili je v nočních košilích a já jsem furt říkal tuhle větu, mějte to, oni si vyhrajou, oni si vystačí. No. Možná, když je chlapeček a holčička, nevím, ale dva chlapečci určitě ne. A jak daleko jsou od sebe? No, asi 2 roky, no. No, jak nám radili. Jo, ty 2 roky, jo, to je pravda, to se radí. No, to nám radili, pravda. To je výborný, protože oni jsou oba pořád tak debilní, že... tam není ten starší, co by měl rozum. To není takže pravda. Je výhoda, že si nevypíchne oko jeden, ale oba. Já, aha. No. Dobře, no. Tak my počkáme třeba do těch 5. Ne, to na mě dejte. A to holčička dávám. Pak starší trošku chůvu jako zastane. To je pravda. Jo, ty kluci ne. A kluci jsou víc cítit celkově, to víte. Jsem vždycky koukal, kdo má holčičky, tak on to voní tím žloutkem. To u nás to bylo jako... Jakým žloutkem? No tak tím hovínkem jako... No.
Už to u nás to bylo jako v konírně. Teď stál v postýlce, tadyhle mu to čouhalo. On tu není, proto to říká. No, a druhý seděl vedle a žral naftalín, no. Takže to, buďte ráda. Holčička pak může zastat a když je starší, tak pomůže mamince, myslím si. Ono pak se vám to vrátí, až bude starší holčička. To ještě byste mohla říct, svatá nafrněná vznikla z autentického pocitu, že někdo o vás řekl, že jste nafrněná, jako když to zjednoduší. No, to bylo tak, že jeden večer přišla kámoška a říkala mi, že její jakoby jeden spoluherec prostě z jednoho představení se dozvěděl, že spolu budeme zkoušet představení a říkal, že to je super, že se na ně hrozně těší. A druhý den oni hráli spolu znova a ona přišla, měla záchvat smíchu, že říkal, že teda neví se mnou, jestli jako bude chtít zkoušet, že slyšel, že jsem nějaká nafrněná. A ona vyprskla smíchy a říkala, to ti říká žena doma, viď? No. A my jsme se v životě neviděli s tou ženou. Nikdy. No, takže z toho to nějak jako vzniklo, že jsme tak z toho začali dělat srandu a od té doby už se ten text nějak jako tvořil a vznikal. Ale to nemůžete brát moc vážně, to víte, že jo, že ta žena, že když řekne nafrněná váhu velkou, tomu nemůžete přikládat. To ne, ale tak určitě vám se taky někdy stalo, že jste třeba o sobě něco slyšel a bylo vám to líto. Ne, vždycky to, nebo dokážete to vždycky hodit za hlavu, že no, vám tak to tak, abych se oběsil asi před 20 lety. Takže no, ne, ale mám tohle, že Ivanka přijde rozradostněná z nějakého kolegy nebo něco a říkám, to je blbec už od pohledu. Taky se snažím to jako schodit, to je takový žárlení partnerský, jako, ale kdybych dal na to, co mě lidi říkají, no tak horšího člověka jsem nepotkal. No, tak, to bych jako nemohl. Tak já to taky třeba dokážu někdy takhle jako zrecyklovat. No čím ale víc dostanete, ne. Tím víc se jak si to naučíte. Ale musíte přežít tu první vlnu. Jo. No. Já vždycky vyprávím, to jsem dostal první dopis, když jsem dělal první show v televizi, tak první dopis, první věta byla, na tebe jsme ty hovado čekali. No. A bylo hned po ti napsáno, jsi stejnej kripl jako ta tvoje Dorota Chýlková. To ti píšu za celou Karvinou. No, první dopis jsem si odevřel, co mi píšou diváci. Takže to projdete. A kolik to je let od prvního dílu? No to bylo před 15 let, to bylo na sauně v Primě, ale to víte, to první dopisy přijdou, oni vám to přinesou, máte tady první reakce, já to nikdy předtím takhle talk show nedělal, tak jsem to odevřel a tam bylo tohle. A dneska jsem za to vděčný. To se osprchujete a pak už můžou psát, co chtějí. A měl jsem několik, co mi psali denně. A dneska mi chybějí. Ne, to nemůžete, to se jak si otužíte. A ono se to dneska stupňuje, že jo, Facebook, web, diskuze, všude, takzvaný diskuze. Mělo by se to jmenovat Močůvka a tak. A oni vám tam budou nakládat a to je bezcenný. Nenechte se. Barbora Poláková. Možná to vypojíme, aby vám to tady neprdlo. Možná to vypojíme, aby vám to tady neprdlo. Teď vás, Barboro, poprosím o nafrněnou teda. Ano. A s Barborou bude zpívat Kateřina Sedláková. Kateřina Sedláková. Ano. My to zpíváme poprvé naživo, tak doufáme, že se nám to povede. Je nafrněná, nafrněná, až moc se jí daří. Je nafrněná, nafrněná problematická.
nafrněná, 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 problematická. Jsem nafrněná, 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 egoistická. Jsem nafrněná, nafrněná, hysterická. Jsem nafrněná, nafrněná, ironická. Jsem nafrněná, nafrněná, egoistická. Jsem nafrněná, nafrněná, problematická. I ty už to o mně víš, to, co se o mně říká. I ty víš líp, kdo jsem já. Líp, líp, než vím to já. I ty už to o mně víš, to, co se o mně říká. I ty víš líp, kdo jsem já. Líp, líp, než vím to já. Jsem nafrněná. Kateřina Sedláková. Chcete si jít, Báro, zkontrolovat miminko? Jestli můžu, tak no, já nepůjdu. Tak můžete, já to tady pak nechám. Se když tak vraťte. Tak jo, ono to je stejně perlivý, to já nemůžu. Protože kojím. Ale tady mám neperlivý. Tak já se když tak vrátím na tu neperlivou. Tak ať vám dají vzadu neperlivý.